So let's get down, bass. Všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video bude haul. Já jsem totiž zjistila, že jsem asi 3 měsíce natočila haul a fakt se na něj už dlouho chystám, protože poslední dobou mají tolik krásných věcí v obchodech a já furt něco nosím domů. Nechtít se mi zase plní skříň a pořád jsem se na něj chystala, ale nějak mi to pořád nevycházelo a neměla jsem na to prostě čas teď skrz tu maturitu a tak jsem se k tomu konečně nějak dostala, když jsou ty velikonoční prázdniny. Vybrala jsem tady teda pár věcí asi za poslední měsíc, které jsem nakoupila, které si myslím stojí za to, abychom je tady ukázala a na které se mě možná i na Instagramu ptáte. Úplně první teda začnu, a co tady mám na sobě, protože včera v Zaře jsem si teda koupila takovýhle sáčko. Nebo takový blazer. Není to úplně sako, je to spíš tak pohodový, ale zároveň to prostě vypadá elegantně, ale můžete si to vzít například i k džínům nebo k legínám třeba. A je to hrozně takový příjemný, budu to hrozně ráda nosit, tím, že já nosím hodně krátký topy a třeba teď není večer nebo ráno úplně ještě teplo, nebo i v létě třeba, když je chladno k večeru, tak si to přes sebe jenom přehodím. A vypadá to dobře. Kupovala v Zaře, mám to ve velikosti XS, vidíte, že je to docela hodně oversized, takže by se to náhodou objednávali, tak počítejte s tím, že je to oversized a kupovala jsem to v Drážďanech za 55 euro. Ze včerejší Zary tu mám ještě jeden blazer a to je spíš fakt takový jako delší, elegantnější. Vám ho zase ukážu na postavě, protože to takhle není moc dobře vidět, ale mně se hrozně líbilo, že to má právě to zavazování v tom pase. A hodně dlouho jsem něco takového hledala. Je superový tenhle materiál, zůstane vždycky pořád stejný, takže to se nemá, na tom se prostě nemají jak udělat cucky nic, takže to je super. Zase ho mám v XS-ku a to bylo za 50 euro. Já mám na ty věci ze Zary, když tak dám zase kódy dolů a podle těch kódů si je můžete zase najít na stránkách. Pak tu mám ještě ze Zary takovej doplněk, ale já jsem se teď hrozně oblíbila vlastně tyhle ty zlatý náušničky. Jedné jsem kupovala v Orsay a chtěla jsem ještě jedny do Foroté, jenže v Orsay už je neměli a v Zaře měli takhle dvojbalení. Byly tam tyhle ty menší a tyhle ty větší, ty mám teď na sobě, takže takhle dvoje za 9,95 euro, takže 10 euro. Já to budu brát hodně na přeskáčku, protože jsem si tady ty věci tak jako naházela a vůbec nevím, jak to jde za sebou, takže teď tady mám třeba dva topíky. První je teda takovýhle krátký topík, nebo takový krátký tričko s tím, že má takhle dírky. To mi našla mamka v HM-ku a stálo, myslím, že 300 nebo nějak takhle. A pak já už 2 roky hrozně miluju tyhle topy. Měla jsem 3 ze Zary, 2 bílý a 1 černý. A teď jsem je objevila, nebo přijde mi, že to začali dělat úplně všude, fakt jako v každém krámě, kde jsem teď byla, tak jsem na to narazila. Tenhle konkrétně z Teranovy a vzala jsem si to takhle fialkový, protože mám fialový sako a myslela jsem, že mi to k tomu bude právě ladit. Tam bylo asi za 150 korun, upřímně budu to házet tak od boku, ale kolem těch 150, max 170. Dále tady mám takovou noční košilku, já jsem nikdy neměla noční košilku. Nevím absolutně, proč jsem si nikdy nekoupila, ale dostala jsem teď chuť vypadat prostě trošku jako hezky a sexy doma. Takže jsem si koupila takovouhle v HM-ku. Je z hrozně příjemného materiálu, není to právě takový ten typický satén, ve kterým se člověk potí, nebo ve kterým je vám jako zima, ale je to fakt takový hodně příjemný, to ve velikosti XS, a to je teda z HM-ka. Pak tady mám další věc ze Zary, a to jsou tyhle ty kalhoty. Ty jsem vám ukazovala i ve vlogu. Jsou to tyhle ty splývavý, který já nosím už asi 2 roky, ale vlastně před loni, co jsem je začala nosit, tak od té doby jsem je nosila fakt pořád a loni nedělali tyhle ty samý, dělali vlastně podobný, já jsem se je kupovala v beigeový, ale ne úplně tyhle ty a chtěla jsem ještě jedny do Forty. No, každopádně letos je začala opět dělat znova s tou změnou, že akorát ty, co jsem kupovala před loni, tak mají jako rozparky, já mám vlastně z toho vidět noha a když foukal vítr, tak vám to jako odhalí tu nohu v podstatě. A tenhle ten to nemá, jsou vlastně v celku, což je dobře, protože když právě fouká ten vítr, tak zbytečně prostě mi nejsou vidět nohy. Byly za 19 nebo 20 euro tuším a ty jsem si prostě musela vzít, protože ty nosím já v letě fakt jako pořád. Dále tu mám můj svetřík, takhle v hnědé barvě.
Je to klasický svetr, materiál teda akorát nic moc, musím říct, protože měla jsem ho na sobě snad dvakrát a už se to docela žmolkuje, takže nic jako kvalitního, je to z Hausu a za to jsem dávala asi nějakých jenom 170 korun, takže mi to v celku jedno, ale bylo to ve slevě, a kdybych za to měla třeba dávat ty 300, co to stálo předtím, tak je to docela nekvalitní. Dále tu mám Mikču. Já už jsem si dlouho nekoupila nějakou jako značkovou vyloženě Mikču, protože poslední dobou nosím spíš jako takový basic věci a ani mi na těch značkách tak jako nezáleží. Hlavně prostě moje láska je Zara a to je všechno. Ale byli jsme v Parndorfu v outletu a měli tam právě tuhle tu Mikču. Ona je v pase zúžená, co se mi hrozně líbí, protože takhle aspoň když máte nahoře tu Mikču oversized, takže je dole vidět, že prostě jste hubený a nějak vás to nerozšiřuje. Je tady na zip, tady má logo Calvin Klein Jeans a na zádech je hrozně pěkná, takhle vypadá ze zadu. A je teda z outletu, nebyla teda úplně levná, stála nějakých 70 nebo 80 euro. Řekla jsem si, proč ne. Dále tu mám úplně takovou jako vyložení jarní věc a to je tahle ta vesta. V poslední dobou nosím hlavně jako neutrální barvy, černá, bílá, béžová. Ale prostě, když jsem tam viděla tuhle tu vestu, tak jsem neodolala. To je tak prostě strašně krásná, nádherná barva, že jsem si ji prostě musela vzít, musela. A je krátká, takže je tak kroplá, no, v pase se dá takhle stáhnout. A tady teda z New Yorku mám ji v XS-ku a ta byla tuším, myslím, že za 500, nejsem si úplně jistá, ale myslím, že jo, takže najdete ji tam. Dále tu mám kalhoty, dlouhé volné, já už jsem dlouho takovýhle scháněla, protože dřív jsem měla ze Zary, jenže mě už pak byly veliké a už jsem se nikdy nesehnala prostě takový, který by mi vyhovovaly, buď mi byly v pase velký, nebo to nebyl dobrý materiál, nebo zase byly příšerně drahý. Ale tak jsem vlastně v New Yorku úplně narazila na tyhle ty z celkem dobrého materiálu, musím říct, nosím je jako docela často a jsou pořád stejný. Líbí se mi takový typ kalhot, protože si to můžete vzít fakt jako ke všemu, ať už ke krátkému topu, k saku, ke kabátu. Vypadá to prostě dobře, jak v zimě, tak v létě. A já je mám teda ve 34. A ty byly zlevněné, prosím vás, na 170 korun, jo. Takže úplně fakt jako pakatel. Pak tu mám kabát, který se mi teda asi nebude vejít na záběr, takže vám tady dám, jak vypadá. Je to béžový kabát ze Sinsay. Opět ten materiál není extra nic moc. Vím, že určitě časem na to budou už žmolky, protože jsem si kupovala kabát v podobném materiálu z Bershky asi rok a půl dozadu a dneska je fakt hrozně jako moc líkatej a hrozně mi to mrzí. Byl hrozně levný, já jsem dlouho chtěla nějaký takovýhle béžový kabát a byl za 550 korun s tím, že u pokladny jsem na to měla ještě 20% slevu, takže fakt jako asi 400 jenom jsem za ní dala. Byl dokonce ve velikosti XXS, což jen tak někde jako neseženu. Za tu cenu jsem si řekla, že ho tam úplně jako asi nenechám. Pak tu mám dvě věci na cvičení. První jsou teda tyhle ty legíny, který jsem vám už ukazovala ve vlogu, myslím, že v předminulém. A jsou to legíny od Jim Beamu, bezešvé, miluji bezešvé legíny, pokud cvičíte, doporučuji jenom bezešvé legíny. Miluji hlavně legíny, když jsou černý, moc jako nesázím na ty barevný, no. Mám barevný snad jenom jedny nebo dvoje, jinak všechny moje ostatní legíny do fitka jsou černý. Ty byly ve slevě tuším za 1100 a mám je s Actinu, budete mít odkaz v popisku. Dále tu mám kabelku, já teda si ani nepamatuju, kdy jsem si koupila nějakou neznačkovou kabelku. Tahle se mi hrozně líbila, fakt mě uchvátila. Je takhle béžová. Tolik je ten prostoru, když ji otevřu. Líbí se mi, že má vlastně takhle zlaté ty detaily, jinak ten přívěsek Karla Lagerfeld, co se tam připlunula, to nebylo k tomu, ale takhle aspoň to vypadá hezky. A měli tam i v černé, akorát ta černá měla zase stříbrné detaily a já jsem teď na to zlatou. A tady teda z New Yorku. Vůbec bych neřekla, že z New Yorku, kde bych ji takhle viděla na první pohled, hrozně se mi líbila a stála nějaké, myslím, že 499. Pak tu mám sluneční brýle, jsou teda od Versačeho, vypadají takhle. Líbí se mi, že nejsou ani velký, ani malý, jsou takový akorát na můj obličej, bych řekla, ale hlavně ty nožičky jsou fakt jako boží. Hlavně miluji kvalitní brýle, už jenom z toho důvodu, že se přesto úplně jinak kouká, než když si koupíte brýle třeba například, nevím, v New Yorku. Takže já sluneční brýle jsem nikdy nekupovala v těch obchodech, protože se mi přesto prostě dobře nekoukalo. A zvlášť já hodně nosím brýle, když řídím. Já potřebuji prostě kvalitní, takže pokud řídíte, tak kupte si nějaký kvalitní brýle a fakt za to ty peníze dejte, protože se to vyplatí a hlavně brýle jsou něco, co vám vydrží fakt dlouho. Jsou z iRimu a dokonce můžete na iRimu i využít můj slevový kód, který budete mít napsaný v popisku.
a kdybyste si tam chtěli vybrat nějaký na léto, tak doporučuju. Dále tu mám tyhle ty pantofle, jsou hrozně hezký, mám z nich velkou radost, ty jsem kupovala včera taky v Drážďanech. A jsou hrozně měkoučky, tady vlastně můžete vidět, že tady je ještě taková jedna taková gelová vrstva a líbí se mi, že jsou takový masivní, no. Jsou hrozně hezký. Měli tam i černý a červený, mamka si je vzala v černých, já jsem si vzala takhle bílý, protože přece jenom černých mokasín mám hrozně moc a scháním bílý mokasíny. Dobře, nejsou to mokasíny, jsou to pantofle, ale schánila jsem prostě něco bílého a stály 19 euro. Mám je teda v 37 a ty jsou z Ragazzi, je to obchod, který je v Drážďanech, v Čechách, jsem ten obchod nikdy neviděla, je to italská moda, nevím, jestli to seženete na internetu, popravdě nekoukala jsem se, ale napíšu vám teda tady, jak se ten obchod jmenuje, ale pokud jste z pohraničí, tak v Drážďanech na Pragerstraße ten obchod je. A pak tady mám teda ještě dvě věci z kosmetiky, protože vy se mě často ptáte, co si vlastně dávám na rty, tak vám chci hrozně doporučit tuhletu úplně obyčejnou konturku od Essence. Konturka je v odstínu 05 Legendary. A já jsem hrozně dlouho scháněla právě nějakou takovouhle konturku do hněda. Konečně jsem sehnala to na ten můj vysněný odstín od Essence, takže úplně vám negarantuju, že nebude vyprodaný, protože tenhle je fakt hodně kupovaný, ale ta konturka stojí asi 30-40 korun. A včera jsem právě narazila i na rtěnku k tomu, protože já si podávám lesky s tím, že jsem chtěla nějakou kvalitní rtěnku, ale buď prostě všechny rtěnky jsou matný, nebo jsou zase moc krémový. Ale včera jsem náhodou narazila na tuhle rtěnku. Tu značku jsem teda vůbec neznala. Jmenuje se to teda Deborah Milano, jestli se to takhle čte. Nevím popravdě, ale koukala jsem na Heurece, že se dá sehnat na internetu asi za 200-300 tato rtěnka, takže je sehnatelná. Já ji mám v odstínu 29. Píšou tady sice mat, ale není matná. Je taková právě, ta konzistence je hrozně příjemná a je to ve stejném odstínu jako ta konturka. Já mám právě i na rtech, takže pokud máte často suché rty a nemáte to rádi jako já, ale chcete nosit nějaké rtěnky, které na pohled vypadají matně, ale nejsou matný, tak tohle to hrozně doporučuji. Já vám ji najdu na Heurece a budete mít odkaz na ní v popisku, kdybyste si ji chtěli objednat. Tak jo, to bude z dnešního videa všechno. Já teda jsem vybrala nějaké jako věci, které si myslím, že by se vám mohly líbit úplně nejvíc. Určitě můžete čekat v bližší době nějaký další haul, pokud jste došla až sem, tak mi napište do komentářů hashtag to the end a vidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a papa. Keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe